královské kubatuře si vyjel pole position úřadující šampion Valentino Rossi. Přímý přenos velké ceny Francie kategorie Moto2 sledujte zítra v 11:55 na Nově. Úplně jiné kousky s motorkami umějí Michal Holomek a Miroslav Frey. V závěru to sice tolik nevyšlo, ale i tak dáváme za jejich exibiční vystoupení palec nahoru. Každý ráno hovno mám, věřte mi, já nelžu vám. Domí si ho každý, domí si ho každý, domí si ho každý, ráno odkládám. Od malička nesnídám, cigáro a káfe dám. A mý tělo to snese, mý tělo to snese, mý tělo to snese, na to přeci mám. Když na záchodu se dám, velkou radost toho mám. Na míse si každý, na míse si každý, na míse si každý ráno zaspívám. Každý ráno hodno mám a jsem rád, že nejsem sám. Domí si ho každý, domí si ho každý, domí si ho každý, ráno odkládám. Opět se vyspávám, okolo nic nevnímám. A proto si každý, a proto si každý, a proto si každý ráno odkládám. Větráky pozapínám, nerušte mě, nestíhám. Proto každý ráno, proto každý ráno, proto každý ráno hovno proklínám. Sobotní sport na Nové u konce. Užijte si večer.